Pietní akt k uctění hrdiny Václava Morávka se konal u jeho pomníku, který stojí na území dnešního Morávkova parku, tedy nad Prašným mostem v městské části Praha 6. Václav Morávek by měl být vnímán jako jeden z takových těch pozitivních příkladů autorit, ke kterým je potřeba vzlížet, protože takové příklady nám dnes chybí. Václav Morávek, známý také jako pobožný pistolník, byl v meziválečném období důstojníkem československé armády a za druhé světové války hrdinou českého protinacistického odboje. Naši hrdinové z druhé světové války i z první světové války nesmí být nikdy zapomenuti. A pan Morávek je jedním z těch, kteří se v podstatě zasadili i o to, aby Česká republika zůstala a dál bojovala za svoji demokracii, protože on stačí jeden člověk, který na sebe nahrnuje těch víc a další a nakonec toho v podstatě opravdu je dav lidí, kteří najednou bojují za tu svoji vlastní svobodu. Václav Morávek byl členem legendární skupiny přezdívané gestapem Tři králové. Do odbojové skupiny patřili Mašín, Balabán a Morávek. Morávek, který vynikal mimořádnou odvahou a byl známý svými neuvěřitelnými útěky, vydržel na svobodě ze slavného trojlístku nejdéle. Padl však 21. března roku 1942 při přestřelce s příslušníky pražské řídící úřadovny gestapa na území, které bylo nedaleko Prašného mostu směrem k hradu. Já si myslím, že dneska musíme si brát příklad s lidí, jako byl právě on. Pietní akt u pomníku štábního kapitána Václava Morávka u Prašného mostu v městské části Praha 6 byl důkazem, že jeho hrdinný postoj v boji za svobodu je stále živý. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.